Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání, příklady graficky znázorněte, vybarvením a škrtáním mincí. Vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Přečteme si zadání slovní úlohy. Petra si v bufetu kupuje ke svačině šunkovou bagetu a pramenitou vodu. Kolik korun zaplatí Petra za svačinu? Jdeme za pomocí obrázku vyhledat informace. Takže šunková bageta. Jogurt, pudding, sir Tady vidím. Šunková bageta. 21 káče. Káče znamená koruna česká 21 korun, čili tohle to nečtěte káče, ale korun 21 korun. Zapíš s krátkou. Pramenitá voda. Tady na pultu ne a tady vzadu. a tady. Pramenitá voda 8 korun. 8 korun informace máme vypsány, nyní znázorníme 21 za bagetu a 8 za toho vodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyní vypočítáme a já mám takový dojem, že by se mi to s těmi jednotkami nemuselo vejít, takže celý příklad napíšu bez jednotek. 21 plus 8 rovná se... 20. 9. Ani zde nebude jednotka, když není v celém příkladu. No ale nezapomenu na ní v odpovědi. Kolik korun zaplatí Petra za svačinu? Odpověď Petra zaplatí 20, 29 korun za svačinu. Jestli se mi to tam vejde. Petra. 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 Ra, velké P na začátku, je to jméno dívky a je to také na začátku věty. Petra zaplatí za pla. je měkká souhláska, píšeme T měkké i zaplatí. 29 korun za Svačinu. Sva. či, či měkká souhláska, měkké i svačinu. Svačinu. A na konci je ty tečka. Máme všechno? Zápis, názornění, odpověď máme. Takže nyní sami.